Co to je, Kesi? Co jsi to udělala? Co je to? Co je to? Co to je? Co to je toto? Alehni. Co to je? No co to je? To se může? To se může? Co je to? Co jsi to udělala? Co jsi to udělala? Koukej na to, co jsi provedla. Koukej na to. Co je to? To se může? Mrtva. Co to je? Lumpico. Co jsi to udělala? Vstaň. To nesmíš. To nesmíš příště. Nesmíš příště. Nesmíš. Pojď sem. Sedni. Nejpac. Tak. Příště nesmíš, jo? Nesmíš. Nesmíš.